Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Hezký dobrý den, dámy a pánové, od mikrofonu vás zdraví Vítek, vítejte při poslechu Svobodného vysílače CS. Vítám vás u poslechu série letních pořadů, ve kterých se u nás na Svobodném vysílači zaměřujeme na krajské i senátní volby 2. a 3. října 2020. Olomoucký kraj se nachází v severozápadní části Moravy a části Českého Slezska. V kraji žije více jak 600 tisíc obyvatel. Vedle Olomouce jsou dalšími okresy Prostějov, Přerov, Šumperk nebo Jeseník a další bohatá hanácká města. Mým dnešním hostem na Svobodném vysílači je lídr olomoucké krajské kandidátky za stranu KSČM Ludvík Šulda. Pane Šuldo, vítejte, hezký večer. Hezký večer i vám. Úvodem na začátku, tohle chci po každém kandidátovi, prozraďte nám něco o sobě během zhruba 2-3 minut, co vás přivedlo do politiky a co vás přivedlo zrovna právě do KSČM. Tak do politiky jsem vstoupil ve své podstatě už před 22 lety, když jsem v 18 letech vstoupil do KSČM. A původem jsem z Prahy, takže jsem působil v Praze a v roce 2004 jsem se stal pracovníkem ústředního výboru Komunistické strany Čech a Moravy, kde jsem potom v letech 2010 2016 dělal vedoucí oddělení pro odborné zázemí občanský sektor a v roce 2015 jsem odešel na Moravu, kam jsem odešel za svou současnou manželkou, konkrétně do Prostějova, a vlastně začal jsem se angažovat v Olomouckém kraji v politice jako nejdřív předseda okresního výboru KSČM v Prostějově. V roce 2016 jsem byl zvolen zastupitelem Olomouckého kraje za KSČM a předsedou kontrolního výboru zastupitelstva Olomouckého kraje, kterým jsem dosud. Jinak jsem předsedou i místo předsedou krajského výboru KSČM v Olomouci. Uh-huh. Takže jste v politice takový... působím už poměrně dlouho, nebo respektive členem KSČM jsem poměrně dlouho a v té politice se opravdu už pohybuju taky celou řadu let. Takže jste vybroušený jako diamant v rámci těch zkušeností, které jste za ta celá léta nabyl. Vy jste takový odstředivý Pražák, protože většinou lidé z Moravy přijíždějí do Prahy za prací. Vy jste to vzal trošku opačně, ale to, že jste se vlastně vypravil za svou současnou ženou, tak to vás ospravedlňuje. Já to taky tak říkám, že jsem taková ta čestná výjimka, že Moraváci hodně odcházejí z Prahy a já jsem ten, který v tom velkém proudu šel proti tomu proudu. Jasně. Možná se to jako červená nit, leitmotiv bude linout celým tím naším rozhovorem, to ještě uvidíme, ten protiproud. Každopádně krajské volby v roce 2016, ale i v letech ostatních se vyznačují standardně obrovským nezájmem Čechů, kdy volí slabá třetina obyvatel nebo něco kolem 30%. Neobáváte se stejně chabých výsledků i v nadcházejících volbách tento rok? Bohužel obávám. Myslím si, že to bude nejenom tím nezájmem občanů o ty krajské volby jako celek, ale že to bude i obavou občanů ještě z té doznívající koronavirové krize, kdy stále ti lidé nejsou příliš zvyklí se pohybovat někde, kde je více lidí, pořád jakoby někteří mají strach. Takže i tím si myslím, že ty krajské volby můžou být ovlivněny a samozřejmě tím bude ovlivněna i ta naše předvolební kampaň, kdy se budeme snažit spíše více se pohybovat na sociálních sítích, na internetu jako takovém, než té veřejnosti, i když samozřejmě na měsíc září plánujeme kontaktní kampaň, ale bude to patrně v omezenější míře než těch letech minulých. Ono přece jenom přes léto lidé řeší mnoho jiných otázek právě v rámci té postkoronavirové krize ohledně různých výletů, koupaček, grilovaček, cestování a tak dále, než přece jenom ty volby, takže v září to bude asi tak adekvátně řešit. Nicméně, jak chcete zvýšit třeba důvěru lidí ke krajům? Protože když už lidé přijdou volit, je to většinou do komunálu nebo do sněmovny, ale kraj lidé vnímají jako takové šedé vákuum, u kterého ani pořádně nevědí, jaké má ten kraj vlastně pravomoce, co může udělat, jak může kraj zlepšit život lidí, nás jako jednotlivců. Je vůbec nějaká šance motivovat lidi k tomu, aby se zvedli a opravdu přišli v říjnu k těm krajským a senátním volbám? Já si myslím, že samozřejmě, jak jste řekl, je celkově nezájem lidí o politiku a doopravdy pouze ty lidé, kteří volí v těch komunálních volbách, tak tam ta účast je vysoká, protože tam volí přímo ty lidi, většinou které znají na té určité dědině nebo v tom určitém městě, a potom samozřejmě ta vysoká politika
v poslanecké sněmovně, ale potom ty volby senátní zvláště, viděli jsme to teď na těch mimořádných volbách do senátu na Teplicku, kde ta volební účast byla skutečně velice, velice tristní, tak potom už ten zájem trošku opadá, i když ty krajské volby ještě přece jenom jsou takové trošku více sledované. Ale je pravda, že za těch 20 let, co kraje jsou, se asi nepodařilo politikům, samozřejmě včetně mě, těm lidem pořádně vysvětlit tu funkci toho kraje, protože doopravdy ten kraj má poměrně velké pravomoci v té oblasti těch jednotlivých krajů u nás, samozřejmě v tom Olomouckém kraji, že je to ten kraj, který doopravdy hospodaří s rozpočtem několika miliard. Za prvé tedy jsou to miliardy, které jsou průtokové, to znamená, které jdou třeba v té sociální oblasti do školství ze státního rozpočtu a ten kraj je přerozděluje. A jsou tam i další miliardy, které ten kraj rozděluje na dotacích jednotlivým obcím, na jednotlivé projekty, na jednotlivé i akce různých subjektů a podobně, nebo i samozřejmě ten sborům dobrovolných hasičů. Tam jdou poměrně velké finanční prostředky a to ten kraj ovlivnit může samozřejmě a o tom ty krajští politici rozhodují a samozřejmě i o té celkové koncepci rozvoje kraje, protože přece jenom Praha je daleko a ty kraještí zastupitelé znají přece jenom tu jejich problematiku lépe, takže můžou být takovým tím mezičlánkem, který funguje a vlastně dělat určitou práci, jednat z politiky o důležitých projektech, které v tom jednotlivém kraji jsou. U nás je to třeba dokončení dálnice D1, teď konkrétně pořád ještě stojí obchvat Přerova, který je velice důležitý. A tam doopravdy potom je velice důležité ten kontakt těch krajských politiků s těmi politiky na té centrální úrovni, aby se toto nějakým způsobem urychlilo a mohlo to tedy fungovat. K těm jednotlivým dílčím záležitostem ohledně kraje a kompetencí, k tomu se všemu dostaneme. Nicméně, my se to bavíme o kompetencích, o tom, co mohou reálně politici na kraji ovlivnit. Na začátku ale nám zkuste nastínit, jaká jsou stěžejní témata KSČM pro Olomoucký kraj, se kterými vstupujete do podzimních voleb. A pak je samozřejmě budeme probírat jednotlivě dílčí témata jedno po druhém, ale zkusme teď představit uceleně, s čím chcete lidi oslovit. Co lidi v Olomouckém kraji pálí, protože jak jste řekl, Praha je daleko, vy sám to víte ostatně nejlépe. Tak s čím chcete lidi oslovit? Tak samozřejmě těch témat je celá řada, ale máme 4 základní témata. Tím je samozřejmě řešení ekonomických důsledků koronavirové krize, protože ač zatím to toliko nevnímáme, tak už je postupně vidět, že doopravdy na ekonomiku ty důsledky té koronavirové krize doléhají a bude samozřejmě potřeba řešit tyto věci jak po ekonomické, tak po sociální stránce. Za druhé je to životní prostředí, což je velice problematické, a 4 červen nás trochu překvapil a těch srážek bylo dvojnásobně nebo trojnásobně více než jindy a snad pršel nejvíce za celých 60 let v tom červnu, co myslím, že jsem dneska čet. Ano, já jsem to také četl, protože to sucho, ač teď třeba ty rezervoáry jsou trochu naplněné, tak je problémem a bylo problémem a bude problémem. A v Olomouckém kraji, ale i v jiných krajích je velký problém i s kůrovcem. Kůrovcová kalamita, kdy doopravdy ty lesy jsou hromadně vykacovány díky tomu, vlastně, jak kůrovec postupuje. Což je druhý tedy problém. Třetí problém je doprava, kdy vlastně chceme, jak doprava ve své podstatě, hromadná doprava tedy lidí, ale i dopravní situace v kraji, co se týče železniční dopravy a silniční dopravy, opravy silnic druhé, třetí třídy a podobně a modernizace samozřejmě železnic a vozového parku železnic. A posledním tématem, tím asi nejdůležitějším je také práce, pracovní místa, protože Olomoucký kraj je sice Prostějov, má jednu z nejnižších nezaměstnaností nejen v rámci Olomouckého kraje, ale i České republiky, ale co je to práce, která nemá vyšší přidanou hodnotu, jsou to montovny. Montovny pro automobilový průmysl, kterých je zde celá řada a samozřejmě v té ekonomické krizi, která se postupně blíží, bude tento průmysl jedním z nejpostiženějších. Ale samozřejmě je to i práce a pracovní místa z toho důvodu, že třeba Šumperk, Jeseník mají poměrně vysokou nezaměstnanost a tam ta pracovní místa je potřeba udržet. Tak to a samozřejmě vytvořit nová takhle. Tak to jsou základní 4 témata, která jsem si tady poznačil, poznamenal, to znamená ekonomické důsledky koronakrize, životní prostředí, prudké srážky, záplavy versus boj se suchem, kůrovcová kalamita a tak dále. Třetí téma je doprava, infrastruktura, silnice, železnice,
silnice i městská hromadná doprava. A čtvrté téma, zaměstnanost a pracovní místa, montovny, automobilky a tak dále a tak dále. To jsou čtyři stěžejní základní témata, která postupně budeme procházet a budeme k ním přidružovat i některá drobnější další regionální témata. V dnešní době se často skloňuje téma podpory místních podnikatelů a živnostníků, což navíc teď po koronakrizi je to palčivější kapitola. V Olomouckém kraji nejvíce obyvatel pracuje v průmyslu, například strojírenský, kovodělný, elektrické a optické přístroje a tak dále. Jaké nástroje má Olomoucký kraj k dispozici, aby skutečně mohl motivovat buď drobné živnostníky nebo i větší firmy k rozjezdu biznesu? Protože ono to zní hezky. Budeme podporovat místní podnikatele, drobné živnostníky přilákat, aby vytvářeli pracovní místa. Ale jak v rámci kraje? Je to možné? Je to možné v rámci především dotačních titulů krajů. Kraje, které buď fungují už dnes, nebo které je možné vytvořit. My ve našem volebním programu chceme, by byl řízen fond kraje na podporu právě těch drobných živnostníků, osvědče, ale i malých podnikatelů, právě k tomu, aby jsme jim pomohli tomu novému rozjezdu podpořili po té koronakrizi, ale měl by to být i fond kraje, který by měl být určen občanům, kteří byli postiženi tou koronakrizí, ztrátou zaměstnání, nějakým delším obdobím bez peněz, kdy se mohli zadlužit, dostat do nějaké dluhové pasti a podobně. A samozřejmě, že chceme i dotační tituly pro tyto podnikatele OSVČ, které by jim pomohly prostě se znovu nastartovat, znovu nějakým způsobem fungovat. Jinak i dlouhodobě fungují dotační tituly, které podporují i zemědělce, ať se jedná o dotační tituly na místní zemědělské produkty, podporu vlastně těch regionálních zemědělských produktů, ale existuje celá řada těch dotačních titulů. Ale říkám, my bychom chtěli teď v prvé řadě, a chceme tedy a máme volební programu, zřízení fondu kraje na podporu právě nejen tedy živnostníků a malých podnikatelů, ale i těch osob, fyzických osob, kteří byli postiženi následky té koronavirové krize, a dále i zřízení dotačních titulů, které by dále tyto malé podnikatele a OSVČ podporovali a pomohli jim tedy rozvíjet ty jejich specifika krajská. S tím se právě pojí zaměstnanost, respektive nezaměstnanost. Podle statistik Úřadu práce České republiky, které jsem si vyjel, na konci května bylo na Olomoucku bez práce 15 046 lidí, ale na konci června, to znamená o měsíc později, o 41 lidí méně. Což je takový paradox, 15 005. Nicméně oproti loňskému červnu se ale počet nezaměstnaných na Olomoucku zvýšil o 4 000 zhruba nových lidí bez práce. Tak nezaměstnanost vzrostla na Olomoucku a Přerovsku, za to naopak na Prostějovsku, Šumpersku a Jesenicku se snížila podle těchto statistik. Je tady třeba, myslíte, nějaký potenciál ke zvýšení zaměstnanosti, když na druhou stranu firmy sahají po lacenější automatizaci, robotizaci, úhrnem tady po prvcích čtvrté průmyslu generace, takže i výhledově, nejenom ve světle, řekněme, postkoronavirové krize, nás příliš radostné časy jaksi nečekají v této oblasti zaměstnanosti a vytváření nových pracovních míst. Ona je to složitá otázka. Za prvé, z čísly nezaměstnanosti se dá velice dobře pouzlit. Dobře víme, že v evidenci nezaměstnaných jsou lidé většinou 6 měsíců, poté jsou vyřazováni a můžou pobírat sociální dávky, životní minimum a tak dále, anebo tedy se o to nemusí ani přihlašovat, pokud její partner má nějaký větší příjem a tím pádem z té evidence vypadávají úplně, ač nezaměstnaní jsou i nadále. Takže to je jedna věc, že i s těmi ty čísly se dá velice dobře čarovat, protože ono, když se koukneme doopravdy, tak to propouštění je faktem. Jestli se koukneme na přerovská meopta, výrobce optických zaměřovačů a tak dále, tak propouští poměrně výrazně. Na Prostějovsku ty fabriky pro ten automobilový průmysl se doposud plně nerozjely, takže je to problém a bude to určitě problém. A samozřejmě, jak říkáte, mechanizace, automatizace, je to fenomén samozřejmě a bude to určitým způsobem postihovat asi právě ty regiony, kde ta průmyslová výroba je poměrně podstatná a zásadní a bude spíše na státu, ale i na kraji samozřejmě na tom, aby dokázal přeorientovat tu zaměstnanost do jiných odvětví. Například v Olomouckém kraji si myslím, že pořád ještě popelkou
i když rozvíjející se je turistický ruch. Těch možností turistického ruchu nejenom kongresové turistiky, ale zážitkové turistiky, ekologické turistiky nějaké, tak je v Olomouckém kraji celá řada možností. Nejsou to jenom Jeseníky, je to i Prostějovsko, je to i Olomoucko a tak dále, protože je zde plno památek, krásná příroda a tak dále. V rámci té zaměstnanosti, nezaměstnanosti, například v Olomouci místní charita a technické služby Olomouce odstartovaly další část projektu, která dává příležitost pracovat i bezdomovcům, kteří uklízejí a čistí chodníky. Přerovská radnice také začíná sčítat bezdomovce, jejich zatím jen zhruba kolem 30. Podporujete jako KSČM takové projekty, když samozřejmě to spadá do přímé gesce komunálů než kraje. Může do těchto záležitostí posilování projektů zaměstnanosti nějak kraj výrazně zasahovat, nebo to je opravdu v gesci pouze té lokální úrovně v rámci jednotlivých municipalit? Tak tyto peníze jdou většinou spíše ze státu. Jak jsem říkal, kraj je v tomto případě sociálních věcí spíše takovým přerozdělovatelem peněz, i když samozřejmě má některé takové dotační tituly, které taky v rámci sociální problematiky pomáhají charitám a tak dále na konkrétní projekty, takže může i na tyto projekty konkrétní nějakým způsobem dát část financí. Takže i v tom se trochu kraj nějakým způsobem realizuje. Samozřejmě my jako KSČM podporujeme jakékoliv snahy o začleňování, řekněme, sociálně znevýhodněných skupin obyvatelstva do toho běžného života, aby tedy i oni měli nějaké pracovní návyky, aby i oni mohli pracovat, mohli si samozřejmě, když budou pracovat, najít nějaké přiměřené bydlení a tak dále. Třeba právě v tom zmíněném Přerově je potíž s tím, že odtud odcházejí nejenom zahraniční, ale dokonce i přerovské společnosti, například Ardon Safety. Vadí jim nedokončená dálnice D1, kterou jste zmínil. Ona sice vede z Lipníka nad Bečvou, ale chybí ten poslední propojovací úsek nebo část do Říkovic. Dále těm firmám vadí na Přerově nepřipravená průmyslová zóna na letišti v Bochoři, ale i problémy s pozemky na okraji města. Ty firmy raději potom míří do krajského Olomouce. Neměl by se kraj podle vás zaměřit na větší rovnováhu, vyváženější postup pro to, aby vznikala pracovní místa po celém kraji, jaksi rovnoměrně? Samozřejmě i to je naším cílem a naší prioritou, aby tedy ty regiony jednotlivé byly nějakým způsobem vyrovnané, i když samozřejmě vždycky budou mít nějaký handicap. Bohužel u nás handicapovaným okresem, když to řeknu trošku tvrději, je Jeseník, který je, když já to řeknu, za Červenohorským sedlem a je poměrně složitě ze Šumperka Olomouce dostupný. Aha. Takže on je v rámci kraje takovým okrajovým, takovou popelkou, na kterého je potřeba teda hodně investovat, aby se dostala někam blíže, protože i tam je poměrně vysoká nezaměstnanost Jeseníku, ale teď tedy vrátím se k tomu Přerovu. Samozřejmě problémem je, a říkal jsem to na úvod, nedokončená D1, která způsobuje obrovské dopravní zácpy v Přerově, jsou to denodenně obrovské kolony a samozřejmě s tím potom i souvisí znečišťování ovzduší. A jak jsem říkal, kraj se v této problematice angažuje, ale nejsou problémem, není ani tak třeba nekomunikace nebo nečinnost, ale problémem té D1 jsou i hodně ekologové, kteří tedy podávají své námitky z různých důvodů a tím tu stavbu poměrně protahují. Objeví tam nějakého chráněného čolka a ten čolek překáží potom ve výstavbě té dálnice. Přesně tak, což já vidím trošku jako problém. Samozřejmě nejsem ten, který by chtěl nějakým způsobem ubližovat životnímu prostředí. Naopak chceme zachovat životní prostředí a mít čisté životní prostředí a zachovat to životní prostředí pro budoucí generace, ale dopravdy myslím si, že tyto průtahy spíš tomu životnímu prostředí škodí, protože samozřejmě potom znečištění ovzduší v Přerově je velké, stejně jako tedy Olomouc, Prostějov také s tím má problém, protože Prostějov trápí zatím nedostavený obchvat a tak dále, Olomouc také na tom není obchvaty příliš dobře, takže, ale abych nejmenoval jenom ty tři okresy, ono se to táhne i k Šumperku a okolo Šumperku, tam je také potřeba tu infrastrukturu nějakým způsobem dokončit. A všude to vás nebuď na ekologách nebo na penězích. Takže je potřeba tedy, a je to jedno, jak jsem říkal, jedno z našich hlavních priorit, tu dopravní obslužnost kraje zlepšit. To je si například i tunelem pod Červenohorským sedlem, který si myslíme, že pro tu dopravu je zásadní místo to, aby kamiony těžké jezdily přes Červenohorské sedlo.
No s těmi ekology je to tak trošku vtipné, protože je to asi mezinárodní a celosvětový komplex, protože třeba jsem dělal rozhovor a děláme třeba i s Čechy, kteří žijí v zahraničí, například z Kanady, s Láďou z kanadské a britské Kolumbie, a tam třeba ve Vancouveru měli 4-proudovou silnici na mostě a tam přišli ekologové a oni udělali právě to, že ty dva pruhy, krajní pruhy, těm autům vzali a dali je cyklistům. Tak tam mohou teď jezdit cyklisty, jenomže ty auta tam musí projíždět stejně, to znamená, teď tam ta auta stojí a vyfukují ty splodiny a jsou tam nahuštěné, stojí tam delší dobu, než vlastně se vymotají z těch pouhých dvou pruhů, které jim nechali. To znamená, že takto se řeší ekologie třeba i v těch velkých městech, tak abychom si třeba z toho nevzali příklad i u nás. Já pevně doufám, že ne. Já můžu dát trochu za příklad Prostějov. Prostějov je město cyklostezek, zde je doopravdy v Prostějově okolí, je velké množství cyklostezek a pro cyklisty je tak, a staví se další, a Prostějov je pro cyklisty velice přátelský. Ještě před písničkou, je tu třeba velký problém s hromadným propouštěním firem, které jste zmínil během koronakrize, například Honeywell Aerospace v Hlubočkách u Olomouce, která vyrábí a opravuje letecké motory, ta propustila 200 lidí zhruba, potom přerovská Meopta Optika, to jste vlastně také zmínil, rozdala výpovědi dokonce 400 lidí, propouští také uničovské strojírny Unex. Hodnotíte to jako dlouhodobý problém nebo spíše nárazovou záležitost, která se během pár dalších měsíců spraví? To opravdu nedokážu v tuto chvíli zhodnotit, protože je pravda, že už v minulém roce, na konci minulého roku, se začaly projevovat první příznaky přicházející krize, protože musíme si říci, že v kapitalismu ty jednotlivé ekonomické krize jsou pravidlem. Měli jsme ekonomickou krizi 2008, 2009, takže zhruba těch 10-12 let do té příští krize vždycky je a pomalu se to objevovalo. Přišla ta koronakrize, která vlastně, když to řeknu, uzemnila celý svět. Ta byla spásná, v podstatě oni teď můžou svýst všechna koronakrize. Na jednu stranu, protože stát začal nalívat doopravdy do těch podniků obrovské prostředky podpůrné, aby tedy nedošlo k zhroucení té ekonomiky. Jsme dneska svědky schvalování schodku ve výši 500 miliard korun, takže snaží se ten stát nějakým způsobem to udržet a doopravdy, co bude, netroufám si v tuhle tu chvíli hodnotit. Samozřejmě chtěl bych být ten optimista, který řekne, ano, za 2-3 měsíce se to snad uklidní, ale na druhou stranu nemám tu křišťálovou kouli, abych toto řekl, takže si netroufám říct, co bude. Můžu hodnotit jenom podle toho, co vidím dnes, a příliš optimisticky to zatím nevypadá. Hovoří Lidl olomoucké krajské kandidátky strany KSČM Ludvík Šulda, který je hostem u nás na Svobodném vysílači. Od mikrofonu vás zdraví Vítek a po písničce se podíváme na dopravu. Zůstaňte s námi. Posloucháte Svobodný vysílač, máme po písničce, vítáme vás tu opět zpátky. Od mikrofonu vás zdraví Vítek a spolu se mnou naším hostem na Svobodném vysílači dále zůstává lídr olomoucké krajské kandidátky za stranu KSČM Ludvík Šulda. My jsme před písničkou slíbili, že se podíváme na dopravu. Každý jezdíme městskou hromadnou dopravou nebo denně testujeme kvalitu vozovek našimi auty, na kterých naše tlumiče dostávají sakra pořádně zabrat. Kraj vlastní a provozuje silnice druhých a třetích tříd, které opravuje nebo staví nové. Máme tu citelná zanedbání silnic a jiné infrastruktury ve městech a obcích, ale zase se investuje do opravy silnic. Například v Prostějově se uzavřela ulice Vápenice na vnitřním okruhu, v Olomouci třeba přestavba důležitého mostu na Masarykově třídě, do které ještě zasáhly silné bouřky a zvýšená hladina řeky Moravy a přerušená dodávka žuly z Mikulovic na Jesenicku. Kvůli tomu je přerušená tramvajová trať, vlastně v podstatě spojující centrum Olomouce s hlavním nádražím. Vidíte tady třeba nějaké zásadní nedostatky, na které byste se chtěli zaměřit v případě, že by KSČM tvořila koalici na kraji? Nedostatkem jsou a budou v případě silnic a mostů v Olomouckém kraji peníze. Je pravda, že na údržbu silnic druhé a třetí třídy a mostů chybí asi, nebo by bylo potřeba 20 miliard korun, což samozřejmě je asi zhruba dvojnásobek až trojnásobek krajského rozpočtu, což je poměrně nereálné. Ale i tak každý rok do toho z krajského rozpočtu jde na údržbu silnic druhé, třetí tří a mostu zhruba kolem 1,5 až 2 miliard a samozřejmě další peníze
jdou i ze státního fondu dopravní infrastruktury, či je možnost samozřejmě využívat evropské dotace na rekonstrukci silnic. Ale jak jsem říkal, je zde veliká rezerva a například na Prostějovsku, určitě na oblasti Konická a těchto oblastí je potřeba rekonstrukce silnic, protože tam ty silnice nejsou celá určitě v dobrém stavu. Řada mostů v celém kraji je v havarijním stavu, či v nepříliš dobrém stavu, takže i tam je potřeba jejich postupná rekonstrukce. Takže doopravdy je těch restů stále dost, i když se na nich pracuje, ale doopravdy ty silnice i díky poměrně husté kamionové dopravě, neexistenci právě některých těch okruhů, obchvatů měst, tak ty silnice potom velice trpí a ta jejich renovace samozřejmě je nákladná a je potřebná stále. Města a obce jsou kolikrát ráda, že najdou peníze na opravu chodníků, kanalizací anebo veřejného osvětlení, natož pak na okresní silnice, která spadají pod jejich správu. Kde najít peníze jinde, tak abychom se nemuseli spoléhat na dotace z Evropské unie, případně na výpomoc kraje, který už sám má co dělat se silnicemi druhých a třetích tříd, případně mostů. Natož potom ještě vypomáhat městům a obcím s jejich okresními silnicemi. Jo, jak říkám, to je složitá otázka, protože doopravdy ty zdroje financování vlastně, nebo na opravy silnic jsou 3, respektive 4, a to, jak říkám, to je buď z Evropy, od státu, ze státního fondu dopravní infrastruktury, který by bylo snad možno posílit určitým způsobem změnou při rozdělování finančních prostředků. Potom je to samozřejmě z peněz kraje, krajských peněz, buď přímou formou, nebo formou dotací, na opravy, které už jsou potom konkrétně třeba pro různé obce a obce si samozřejmě potom musí využít buď svých peněz, alebo právě zažádat třeba o dotace a pomoc kraje. Teď lehce odbočíme, když jsme u té dopravy. Zrovna nedávno jsem to kdysi četl a napadlo mě to teď v souvislosti právě s tou dopravou. Co říkáte na celkem podivnou rezignaci ředitele dopravního podniku Olomouce Jaromíra Machálka, prý z rodinných důvodů, ale prý kolem něj panovala nervozita v souvislosti s tendry, například nákupem autobusů, kdy městská rada ten tendr dokonce vrátila dopravci k přepracování. Jak se na to díváte vy? Jak říkám, já nejsem z Olomouce, jsem z Prostějova, chtěl bych tam trošku blíže viděl, takže můžu čerpat jedině z těch článků v novinách, kde doopravdy vím, že byly nějaké problémy s tendry, s vypisováním tendru a podobně. A samozřejmě může to být i částečně, protože nedávno, nebo už ne úplně nedávno, ale i ujela tramvaj jedna trošku, které byly cestující, nebylo to zajištěné, takže těch problémů tam asi se nahromadilo více a to, že odešel z rodinných důvodů, si myslím, že bylo jenom taková zástěrka, aby tedy odešel ze ctí. Ano, to je pravda, dokonce primátor Miroslav Žbánek z ANO také potvrdil, že vedení radnice nebylo s podobou zakázky spokojené, tam probíhaly takové podobné personální rošády. Nicméně v té Olomouci se odehrává řada takových podivných zakázek, třeba u obřího obchodního domu Šantovka, u kterého získal v dražbě rozsáhlé pozemky bývalých vojenských skladů olomoucký miliardář Pavel Hubáček. Ale ten před několika týdny tu firmu, na kterou jsou ty pozemky napsané, převedl na dalšího velkého hráče, developera Richarda Morávka. A právě Richard Morávek přes cestu od té Šantovky naproti staví kancelářskou budovu Nová Envelopa. Nedávno Morávek získal i pozemky u budovy Sokola, kde by mohla vzniknout nové sportovní centrum. Jednou by se u té Šantovky měl také tyčit plánovaný věžák Šantovka Tower a na ostrově u obchodní galerie má podle plánů stát obytná čtvrť Šantovka Living. Jste vy jako KSČM proti takovému rozvoji pod vedením miliardářů a developerů, kteří díky vlivu, moci a penězům určují vývoj toho místa, místo toho, aby se sami lidé vyslovili, rozhodli, co vlastně v tom svém okolí chtějí? Myslím, že na Prostějovsku máte asi něco podobného, že? No je to asi všude stejné, v bledě modrém, prostě města rezignoval na některé své funkce, řekněme to jednou z nich, a i stát rezignoval na podporu výstavby obecních bytů. To znamená, že přebírají to samozřejmě za obce, za stát, soukromí developeři, kteří už nestaví tak, aby lidé tedy mohli bydlet dostupně, ale staví tak, aby měli zisk. Takže samozřejmě potom jsme svědky toho, kdy se prodávají předražené byty, na které většina populace nedosáhne, kdy nájmy jsou takové, kdy doopravdy, aby lidé na ně měli, tak se musí velice snažit a velice pracovat, nemít třeba jedno zaměstnání, ale dvě zaměstnání.
Takže ano, měly by to být lidé, měla by to být obce, města, která budou a samozřejmě určitým způsobem i kraj. Máme i v našem krajském programu bod, který se podporou toho obecního bydlení, dostupného bydlení pro mladé, ale samozřejmě seniory zabývá, i když jsme si vědomi, že kraj toliko nemůže do té bytové problematiky zasahovat, ale i tak si myslíme, že můžeme vytvořit dotační tituly, které nějakým způsobem za A pomůžou třeba obcím s projekty výstavby těch bytů, toho dostupného bydlení a za druhé třeba i tím, že můžeme jako kraj na ty obce převádět buď zdarma, či za nějaký symbolický poplatek krajské pozemky ve vlastnictví krajů, pokud se zavážou, že na nich doopravdy vystaví ty byty, obecní byty, dostupné byty. A samozřejmě potom druhá problematika je nejen tedy bydlení jako takové, ale i zastavování měst různými kancelářskými budovami. A to na úrodné půdě většinou, nebo na volných prostranstvích, místo toho, aby se využívaly brownfieldy, místo toho, aby jsme doopravdy spíš směřovali k tomu, aby jsme ty kancelářské budovy, tu jejich výstavbu omezovali nebo je soustředili jenom na některá místa, protože doopravdy potom nevypadá to dobře některé ty projekty, protože někdy se začíná porušovat i ty územní plány, kdy ty domy doopravdy nemají tu podobu, mají více pater, než by měly mít, nehodí se do té zástavby a podobně. To je velice složitá problematika, tato problematika. Ano, ano, to jsou ohavnosti a otřesnosti, za které nám budoucí generace jistě poděkují. Nicméně, když jsme u těch zvláštních a neprůhledných zakázek a prodejů, tak je jenom taková poslední věc, tak nedávno Olomoucký kraj přiklepl dotaci 1,4 milionu korun pro sdružení OK4 Inovace, vedené dcerou hejtmana Ladislava Oklešťka Marii Studenou. Pro vyplacení těch peněz přitom musel kraj udělit dokonce dotační výjimku. Jak na to pohlížíte? Jde o typické rodinkaření? Rozhodli jste se proti tomu třeba nějak vystoupit v rámci KSČM? Co se týká projektu OK Inovace, je to projekt, který se rozběhl minulý, nebo ta organizace existuje už delší dobu, ale nějakým výraznějším způsobem se začal angažovat až od minulého roku, protože kraj je tlačen dopravdy různými skupinami k tomu, aby se zabýval inovacemi a podobně a podporoval inovace v rámci rozvoje kraje, což považujeme za důležité. To, že v čele tohoto sdružení nebo této společnosti je dcera pana hejtmana, vnímám určitým způsobem někud zvláštně. Na druhou stranu prošla řádným výběrovým řízením, kde tedy předložila nějaký projekt, byla tedy zvolena, ale jak říkám, nepovažuji to za příliš transparentní, nepovažuji to za příliš čisté, jestliže dcera pana hejtmana je v čele organizace, která čerpá poměrně výrazně které krajské dotace. Ano, chápu, ale zase na druhou stranu by neměla být úplně diskvalifikovaná, pokud třeba chce této činnosti věnovat nebo tomuto odvětví věnovat, tak zase nemůže být úplně diskvalifikovaná, mělo by to být nějakým způsobem ošetřeno, zatím není tedy a je tam spoustu otázek. Nicméně pojďme se podívat na další kapitolu a to je zdravotnictví a nemocnice, které prošly obrovskou zátěžovou zkouškou, zejména během koronakrize a po ní samozřejmě. Tak třeba oddělení laboratorní medicíny Prostějovské nemocnice pořídilo nové vybavení v hodnotě přes 700 tisíc korun, takže se pacienti s cévní mozkovou příhodou dočkají rychlejšího vyšetření. Nemocnice Šumperk například investovala 220 milionů do nového pavilonu. Jsou některé nemocnice v Olomouckém kraji, které by si podle vás zasloužily finanční injekci, zvláště po koronakrizi, která kapacity nemocnic, řekněme, dramaticky vyčerpala? Ono si nejdřív musíme říci, jaká je vlastnická struktura nemocnic v Olomouckém kraji. Olomoucký kraj se již dříve zbavil ve své podstatě, bo ty budovy pronajal společnosti Agel, která v dnešní době provozuje vlastně nemocnice ve všech okresech, bývalých okresech Olomouckého kraje, včetně tedy vámi zmínil Prostějova, Šumperka, ale i Věseníku a podobně. Uhum. A jediná nemocnice, která funguje v rámci kraje, je fakultní nemocnice v Olomouci, takže není to tak, že bychom to prodali jako kraj, nebo že by to kraj prodal v tom dřívějším období, ale on to pronajal. A samozřejmě do těch budov dále investuje do výstavby nových pavilonů. Například v Prostějově je to pavilon pro paliativní péči, který se tam teď staví. Ale na druhou stranu samozřejmě je to potom problém, když kraj zpracoval nějakou koncepci zdravotnictví a tak dále,
protože přece jenom Agile je soukromá firma, která si hospodaří podle svého. Na druhou stranu, jak jste zmínil, v době koronaviru, myslím si, že především prostějovská nemocnice velice uspěla v tomto a její zdravotní personál, kterému zcela jistě patří obrovské poděkování, protože v prostějovské nemocnici je jediné infekční oddělení v rámci Olomouckého kraje. A tudíž vlastně ty první nakažení, nebo ta většina těch nakažených, byla směřována právě do prostějovské nemocnice, která tak prošla obrovskou zkouškou, ale samozřejmě i ostatní nemocnice se snažily, i ten zdravotní personál v nich byl poměrně hodně ve stresu a přímo opět říkám poděkování a dík za to, jak tu nelehkou situaci zvládli. My jako KSČM jsme se rozhodli poděkovat nemocnicím tím způsobem, že jsme vyzvali naše zastupitele, byla to iniciativa Olomouckého kraje, která tedy potom přešla do centra, jsme vyzvali naše poslance a zastupitele, aby nějakým způsobem přispěli na transparentní účet s tím, že tyto peníze vybrané půjdou do nemocnic, které to po poradě s předsedkyní odborového svazu pracovníků ve zdravotnictví a sociální péči paní Židníkovou, které potom budou přerozděleny. Vybrali jsme asi 450 tisíc a rozdělili jsme je na tři části. Jedněch 150 tisíc šlo do krajské zdravotní v Ústeckém kraji, dalších 150 tisíc šlo do nemocnice Tomáše Bati ve Zlíně a třetí díl, a proto o tom mluvím, šel do fakultní nemocnice v Olomouci. Takže zde jsme potom na jejich podporu, vlastně na takové poděkování, jim darovali 150 tisíc jako naše poděkování tedy zdravotníkům za to, jakým způsobem tedy uspěli v té nelehké situaci a v té nelehké době, která byla. Tak to je skvělé. Já myslím, že kdyby tohle udělal každý v rámci různých pater politiky, tak by se těch peněz sešlo i daleko více samozřejmě. Ale opravdu to se cení. Nicméně, vy jste zmínil právě tu Olomouckou fakultní nemocnici, totiž specialisté této olomoucké nemocnice vytvořili aplikaci pro videokonzultace pacientů s doktory. To urychlil sice koronavirus, ale teď se to využívá pro všechny. Ten olomoucký software využívá už třeba i pražská nemocnice na Bulovce. Vidíte to jako dobrý krok pro pacienty? Nebo jste spíš zastancem toho, řekněme, konzervativního osobního kontaktu lékaře s pacientem, který žádná technologie nenahradí? Protože tady vidíme, že se ty nemocnice dokážou s tím stavem ohledně koronaviru vypořádat, pokud je to potřeba, velmi efektivně. Já jsem sice zastáncem moderních technologií, to zcela určitě, celou řadu jich využívám, ale že bych byl příliš zastánce těchto konzultací po internetu, ať pomocí SMS, kde pomocí nějaké aplikace, konkrétní příliš nejsem, protože si myslím, že doopravdy osobní návštěva lékaře je vždycky lepší, protože ten pacient může ty příznaky své buď přecenit nebo podcenit. Není přece jenom doktor, a i když to bude popisovat, nemusí to být úplně to ideální. Takže ano, pokud mám chřipku, angínu, tak asi dobrá, ale pokud samozřejmě už je to něco složitějšího, něco mě bolí, může to být podezřený na něco vážnějšího, tak tam si opravdu myslím, že ta osobní konzultace, ta osobní návštěva lékaře, praktika jeho potom odborného lékaře je asi na místě a měla by být. Pojďme se ještě před písničkou věnovat jednomu takovému drobnějšímu tématu, které už jste tady v podstatě i načal, tak ho trošku rozvedeme. Jedním z palčivých témat, které řeší v podstatě každý český region, je bydlení a s tím spojená bytová krize. Má kraj, Olomoucký kraj, nějaké nástroje ke zlepšení bytové politiky v regionu, anebo je to záležitost jednotlivých měst a obcí, které si samozřejmě budou stěžovat, že sami nemají peníze na výstavbu bytového fondu? A jsme opět u toho, stejně třeba jako s těmi silnicemi. Co může kraj reálně se zlepšením kvality bydlení i cenou za nájmy udělat? Vy jste nadnesl třeba, to mě celkem zaujalo, prodej pozemků kraje, pokud se jednotlivé municipality města zavážou, že na těch pozemcích od kraje, které potom oni si odkoupí, vystaví potom nějaký bytový fond a tak dále. Je tohle jediné řešení, je tohle jediná možnost? Jak jsem dopravdy říkal, ten kraj nemá těch možností příliš. Vlastně obě dvě se jmenoval, to znamená buď ten bezúplatný převod krajských pozemků do rukou obcí nebo za nějaký prostě symbolický úplatek, anebo potom vytvoření krajských dotačních titulů například, které přispějí těm městům na zaplacení nějaké projektové dokumentace a podobně, po případě třeba pomoc při výstavbě infrastruktury, a je opravdu více příležitostí, kraj nemá jak nějakým způsobem ovlivnit tu bytovou výstavu. To je opravdu v rukou státu, který by si měl vypracovat nějakou koncepci bytové problematiky podrobnou a dát a výstavbu obecního bydlení, což je velice vázné, a přispívat do toho nějakým finančními prostředky,
A potom to nějakým způsobem právě záleží na obcích a městech, aby tyto prostředky z té státní kasy využili a samozřejmě to podpořili penězi ve svých rozpočtech, aby tedy mohli stavět nájemní byty, podpořit, měli nějakým způsobem třeba na výstavu družstevních bytů a podobně. Třeba Jesenice plánuje rekonstruovat dva městské bytové domy s celkem 40 byty v lokalitě u kasáren za 29 milionů, z toho 12 milionů činí dotace. To je sice hezké, ale v souvislosti s tou opravou chce město Jesenice zvýšit nájmy, protože to prý nestačí ani na základní údržbu. Teď nájemníci v Jesenici platí od 17 do 22 korun za metr čtvereční. Nestálo by právě za to nasměrovat více peněz právě do té bytové politiky i z kraje? Může si to třeba Olomoucký kraj nějakým způsobem dovolit, nebo je závislý pouze na tom státu, to stát centrálně, protože ta Praha je daleko, jak jsme si řekli, a vůbec nemá tušení, jakým způsobem tu politiku uchopit v jednotlivých krajích, protože každý ten kraj má svá specifika, tak co dělat kromě toho? Jak říkám, kraj těch nástrojů příliš nemá, většinou to záleží na obcích, jak se s tím poperou. Samozřejmě po roce 89 celá řada obcí a měst se zbavovala toho bytového fondu, který ve svých rukou měla, a to, co si ponechala, je, řekněme, často velice symbolický počet těch bytů, který samozřejmě nedokáže pokrýt ty potřeby, které to město má. To souvisí s výší nájemného. Někde samozřejmě to nájemné je na poměrně nízké úrovni. My si myslíme, že to nákladové nájemné v dnešní době se pohybuje někde kolem 40 až 50 korun za metr čtvereční, kdy to je schopno vlastně tady ta výše nájemného pokrýt ty výdaje, které s tím bytovým fondem jsou. Samozřejmě mnoho obcí a měst má ty ceny daleko vyšší a potom je samozřejmě i toto určitým způsobem problematické. Takže je to i záležitost určitě i té obecní nebo městské reprezentace politické, aby se nad tímto zamyslela. Hovoří lídr olomoucké krajské kandidátky za stranu KSČM Ludvík Šulda, který zůstává stále naším hostem u nás na Svobodném vysílači, za kterého vás zdraví Vítek. A po písničce se podíváme na sucho, poslední třetina našeho rozhovoru bude lehce kratší než ty dvě předchozí, takže zůstaňte s námi, dobrý poslech. Ludvík Šulda, lídr olomoucké krajské kandidátky za stranu KSČM, je stále hostem u nás na Svobodném vysílači, od mikrofonu vás zdraví Vítek. V mnoha českých regionech se aktuálně řeší sucho a boj se suchem. Velkých řek, říček a potoků je v České republice téměř 100 000 kilometrů. Voda v tocích některých řek je stále jenom na 15 až 55% dlouhodobých měsíčních průtokových průměrů. Například na severní Moravě je nejhorší situace v povodí Olše a na menších tocích na Opavsku. Na jižní Moravě je to třeba ve Veličce na Hodonínsku, kterou nedávno protékalo jen 5% dlouhodobého měsíčního průtoku. Málo vody bylo i v Romži na Prostějovsku v Olomouckém kraji, která byla na 6% nedávno, ještě před tím deštivým červnem běžného stavu. Jak chce proti suchu bojovat na kraji KSČM? Máte nějaké konkrétní plány, nějakou koncepci, jak se suchem bojovat, alespoň v těch možnostech, které má kraj k dispozici? Tak samozřejmě těch možností příliš není. Je to za prvé samozřejmě podpora zemědělství, zemědělské výroby, zemědělců té tradiční výroby pomocí některých dotačních titulů a podobně. Proto je samozřejmě i správně obdělávaná půda zadržuje sucho, nebo zadržuje vodu v půdě, zabraňuje suchu. Určitě je naší snahou, máme v našem volebním programu, že budeme podporovat a prosazovat to, aby na horním toku Moravy byly vybudovány přehrady nebo různé další díla, která budou zadržovat vodu v krajině, protože samozřejmě to bereme jako důležité, včetně vodních přivaděčů pro ty hlavní města Hané, Olomouc, Přerov, Prostějov. Je to i výsadba nových druhově odlišných, podpora výsadby nových druhově odlišných lesních porostů, právě za tím účelem tedy, aby došlo k obnově za prvé po té kůrovcové kalamitě a za druhé, aby i oni zadržovali tu vodu v té půdě a podobně. Takže máme samozřejmě celou řadu návrhů, jak tu vodu v té půdě udržet, jak zabránit tomu suchu, ale je to běh na dlouhou trať a samozřejmě další problémem je za dlouhá období výstavby přehrad, které doopravdy trvá včetně povolení několik desítek let,
A ve své podstatě žijeme pořád z podstaty před rokem 89, který poměrně hustě vybudoval tu cítek přehrad nejen tedy na Vltavě, ale i jinde. A potom jsou to i ta krátkodobá opatření, která ještě můžou pomáhat samozřejmě těm jednotným občanům zase pomocí dotačních titulů, různé ty nádrže na zadržování, dešťovky a tak dále. Takže to jsou tedy a nebo i podpora různých vzniků mokřadů a takových věcí, údržby vodních toků, údržby rybníků. Takže to jsou dotační tituly, které jsou nebo které chceme, aby byly nějakým způsobem zavedeny a udělali se tedy na tom, aby ta voda v té krajině zadržována byla. Samozřejmě třeba sucho bude asi no. fenomén, který bude v důsledku tedy globálního oteplování, které je nezvratitelným fenoménem. Vy jste zmínil třeba zatravňování, zalesňování, protože třeba město Šternberg muselo pokácet mnoho stromů v městských parcích, pardon, lesích, které byly napadené kůrovcem a to také i po nedávném vichru. Ale nevysazují se tu žádné nové stromy, což asi není příliš ukázkový boj se suchem, jak udržet tu vodu v krajině v půdě. Ale tady je možná ten problém, že samotná skoronatělá půda nevsákne vodu, ta steče do řeky a vláha odteče pryč. Něco podobného se přihodilo nedávno třeba na Štermersku, když se bavíme o tomto okrese, silné bouřky a vydatný déšť v okolí Jívové a Těšíkova, například silný vítr pokácel několik stromů v Babicích, v Krákořicích a Střelicích, pak hasiči odčerpávali vodu z některých domů, ale i toky, Třebůvky, Oskavy, Oslavy, nebo řeka Morava v Raškově, bleskové záplavy v Šumvaldu a jeho místní části Břevenci. Není právě tohle ten problém, že někde spadne trochu více vody a vznikají tam takové ty bleskové záplavy z ničeho nic? Chcete jako KSČM usilovat o vyčlenění nějakých prostředků na vytvoření hrází třeba, protože třeba v těch Babicích vytvořili pomocí těžké techniky provizorní hráz, která odklonila přívalové vody a bahno do polí, stejně třeba jako v Moravičanech nebo v Nasoburkách, jo, kde taky stavili montované hráze. Takže tady vidíme, že to jde i takto narychlo, natož kdyby se tomu kraj věnoval nějak systematicky. Ono, existují samozřejmě dotační tituly, nebo existovaly, které se týkaly budování protipovodních opatření. Tam kraj určité finanční prostředky alokoval, ale je problém v tom, že vodní toky patří povodí Moravy. A povodí Moravy je tím hlavním, kdo nějakým způsobem může to obhospodařovat, kdo tedy může ty protipovodní opatření dělat. Kraj na ně může finančně přispívat, stejně jako města třeba v té oblasti, jako například teďko Olomouc, protože jste se bavil o tom, nebo jsme se bavili o tom, že je teďko velký problém dopravní tím, že se staví nový most, tak ten most byl zbourán právě díky tomu, že v Olomouci jsou prováděna protipovodňová opatření a v rámci nich tedy došlo k nějakému přebudování a právě výstavbě nového mostu, aby tam ta protipovodňová opatření byla. Bohužel se ukázalo, že velké povodně roku 1997, kdy potom se hlasitě hovořilo o tom, že je potřeba co nejrychleji ta protipovodňová opatření na té řece Moravě a podobně vybudovat, tak nám odvál čas a to počáteční nadšení, jak si opadlo, když to řeknu teď trošku ironicky, a není prostě ta politická vůle, nebo i ta vůle toho povodní Moravy nějakým způsobem být nebo intenzivněji na tom nabudování těch protipovodňových opatření pracovat. No, samozřejmě právě, ty protože povodně lokální asi vždycky budou nějakým způsobem, protože může to být i následkem toho, jak je právě ta půda obdělávána, jak je využívána ta půda zemědělská okolo, protože samozřejmě pokud ta půda normálně bude nějakým způsobem, budou remízky, bude to nějakým způsobem zpevněno, tak asi nebude, by nebyla spláchnuta potom do těch, třeba do těch dědin a neprohnal by se tam vlna bahna. Někde zase naopak samozřejmě můžeme se bavit o tom, jakým způsobem jsou udržována čištěna ta koryta řek nebo potoku a jak tedy potom dokáží samozřejmě tu vodu absorbovat. Může to být i díky tomu, že jestliže byl intenzivní deště, ta část půdy už mohla být nasáklá, už nepobrala tu půdu ostatní a spláchlo se to, anebo jak jste říkal, že mohla být i stvrdlá. Takže ono těch věcí je doopravdy hodně a je potřeba na tom permanentně pracovat. Není to samozřejmě je věc jenom kraje, to je věc i státu, je to věc i podpory zemědělců při tom obdělávání té půdy, aby nebyla v půdě, aby nebyla vysázená jenom řepka, ale doopravdy těch plodin bylo více, aby to bylo nějakým způsobem pestré, různorodé, ta výsadba na té zemědělské půdě, aby byla i doopravdy ta půda nechána odpočívat
v nějakém tom období, než bude znovu využita k sadbě a tak dále. Samozřejmě, že ty povodně byly problém, ty lidi doopravdy v tom Olomouckém kraji, v té oblasti Šumvaldu a tak dále, byly poměrně hodně zasaženy těma bleskovýma povodníma. Doteď vlastně jsou tam vysušovány ty domy, nevrátila se ta dědina stále do normálního stavu. Já jsem opět rád, že my jsme hned, jak Šumval tato povodeň postihla, nebo tato pohroma postihla, tak jsme byli v rámci krajského výboru KSČM schopni zorganizovat pomoc společně s našimi krajskými zastupiteli a dovezli jsme asi třetí den do Šumvaldu nějaké odvlhčovače a dezinfekce a tak dále. To je skvělé, že opravdu děláte ty vstřícné a hlavně realistické kroky, že pouze planě nežvaníte, jak z některé jiné politické strany, že opravdu i v rámci těch nemocnic, i v rámci těchto opatření a následných kroků potom opravdu děláte ty reálné, skutečné kroky. Nicméně, vy jste zmínil právě ty obrovské záplavy na Moravě, které postihly tento region v roce 1997, což je neuvěřitelných 23 let před téměř čtvrt stoletím. A já se tak trochu obávám, že právě tohle je problém, protože my už si nedokážeme dost dobře představit tu hrůzu, která před tím čtvrtstoletím panovala v rámci těch obrovských záplav, protože to bylo něco neuvěřitelného a hrozivého. Nikdy jsme to tady nezažili. Stoletá voda, to právě možná ta abstrakce určitá má za následek to, že se tomu nevěnuje patřičná pozornost taková, jako by si opravdu ty obce, které byly postižené tehdy, opravdu zasloužily. Třeba v Hranicích už vybudovali nábřežní zdi rozšířeného jezu na řece Bečvě a plánuje se výstavba té nádrže Skalička, aby bylo město Hranice uchráněné od povodní. Jenomže tohle se děje právě až těch 23 let po těch povodních v roce 1997, stejně jako vykupování pozemků pod hrázemi v Troubkách na Přerovsku, které je ale ochrání pouze před 20-letou vodou a v tom roce 1997 tam byla 100-letá voda. Máme 23 let po těch obrovských záplavách a dělá se zatím jenom tohle, vykupují se pozemky pod nějakými hrázemi. Jo. Ty finanční prostředky nemusí být na podobné opatření tak vysoké a s celkem málem peněz se dají udělat poměrně efektivní zábrany. Není to ostuda, že se dělá tak málo po tak dlouhé době? Určitě to ostuda je. Jak jsem říkal už na začátku, vlastně po tom roce 1997 byla ta velká euforie, jak se bude stavět, bylo naslibováno, bylo plno slibů, ale doopravdy právě díky té hrůze, kterou ty lidé zažili, ale čím jsme dál od toho roku 1997, tak doopravdy už opadá ten zájem z toho důvodu, že už zase jak si rezignujeme na tady to, říkáme si, už to bylo dávno, už na to zapomínáme. To je opravdu ten zásadní problém. Když se něco buduje, tak se to bude s velkými obtížemi, bude se to s velkým zpožděním, takže nevím, nechci říct, že je potřeba novou povodeň, to zcela určitě ne, ale byla by potřeba spíš na té státní úrovni, na té centrální úrovni to nějakým způsobem lidově řečeno nakopnout, aby doopravdy jsme se trochu probrali a mysleli na to, a nejenom mysleli, ale hlavně, abychom konali. Když jsme tu zmínili třeba ten Šumvald na Mohelnicku, tak tady mají zase na druhou stranu, protože to jsou právě takové ty extrémy, kdy jsou tady bleskové záplavy, ale zase oni tady mají právě obrovský problém se suchem, potíže se suchem, správa státních hmotních rezerv tam dodala dalších 8 cisteren s pitnou vodou a pronájem těch vozů je v Šumvaldu prozatím sjednaný do konce července a hradí to Olomoucký kraj. Je tohle řešení, myslím, dlouhodobé řešení pro lidi v těch obcích? Já si to dost dobře osobně nedokážu představit, že bych takto měl vegetovat, jo, celé léto. Tak ono si musíme uvědomit, že doopravdy díky těm povodním, nejenom že je sucho, ale došlo i ke znečištění těch studen, z kterých ty obyvatelé čerpají. Takže zcela jistě bylo potřeba zajistit pitnou vodu a zde musím teda pochválit i Olomoucký kraj, který zareagoval poměrně rychle na tuto tragédii, zřídil i humanitární účet, na který přispívají občané kraje právě na pomoc těm lidem postiženým těmi povodněmi. Takže já to vnímám z tady ty cisterny jako spíš ten krok, aby se těm lidem pomohlo, protože, jak říkám, hodně tedy lidí čerpá tu vodu ze studní, ty studny byly znečištěny a to jejich vyčištění chvíli potrvá. Takže tím pádem oni jsou a musí být odkázaní na tady ten zdroj. Samozřejmě další otázka je ta otázka zajištění dopravy pitné vody pro všechny, otázka výstavby kanalizací, výstavba otázek vodovodu, čistírny odpadních vod, což je taky poměrně
aktuální, hlavně ty čistírny odpadních vod a ty kanalizace, protože dobře víme, že má vstoupit v platnost zákon, který bude lidem nakazovat, aby dokládali, jak nakládají z odpady ze své domácnosti, a jsou doopravdy vesnice v Olomouckém kraji, je nemálo, které ty kanalizace nemají, kde ty lidi buď tedy mají vlastní septiky, které si nechávají vyvážet nějakým způsobem, v tom horším je vypouštějí potom do polí, anebo nejsou na kanalizaci připojení vůbec a jde to potom, protože to jsou historicky už staré domy, a jde to někam do vody, do potoku. Pojďme se podívat na další téma v rámci, už pomalu spějeme k závěru našeho rozhovoru. Co třeba podpora turistického ruchu? Máme tady třeba hrad Bouzov, zámek Janský vrch v Javorníku, muzeum Komenského v zámku v Přerově, anebo z brašovské aragonitové jeskyně, ale nespočet dalších skvostů a pamětihodností na Olomouckém kraji, například hrad Šternberg s historickými šermíři. Šternberg, mimochodem město Šternberg, vypsalo soutěž na nové logo a jednotný vizuální styl města. Máme tu tady taky zámek v Čechách pod Kosířem a jejich kostýmované prohlídky. Jak do těchto krajů přilákat více turistů, z čehož by měli dobrý přivídělek, tak hlavně místní, zvláště teď po koronakrizi, kdy Češi mnohem více cestují a poznávají české vlasti nebo českou vlast, tak jak posílit turistický ruch? Já jsem o tom trošku mluvil na začátku. V rámci toho přesměrování těch jednotlivých zaměstnaností z toho průmyslu třeba právě do toho cestovního ruchu, ta podpora cestovního ruchu, určitě kraj se snaží nějakým způsobem podporovat cestovní ruch. Nejenom teď v letošním roce byla zřízena centrála cestovní ruchu Olomouckého kraje, která má za cíl koordinovat ty aktivity v rámci Olomouckého kraje. A i my samozřejmě chceme podporovat tuto centrálu, chceme, aby tedy v Olomouckém kraji se vědělo nejen za hranicemi kraje v rámci České republiky a propagovat jeho jednotlivé krajské specifika, jeho krajské produkty a tak dále. Ale chceme samozřejmě i za hranicemi České republiky nějakým způsobem, až dojde k uvolnění, protože, jak jste řekl, doopravdy Olomoucký kraj má celou řadu památek. Může zaprvé fungovat pro kongresovou turistiku v rámci Olomouce, ale i dalších měst, a můžeme si říct, že i Prostějov má velký potenciál v rámci toho, že vlastně v rámci Prostějova určitě většina zná Prostějov jako líheň tenistů, kde vlastně máme obrovské tenisové hřiště, obrovský tenisový areál, máme i volejbalistky, které jsou velice známé, takže i ta sportovní turistika zcela jistě je a může být a je potřeba ji podporovat nějakým způsobem. Pokud jste se bavil o Prostějovsku, tak určitě Čechy pod Kosířem jsou krásné zámek, ale i v Čechách pod Kosířem samotný je ještě například i muzeum kočáru, které se dokončuje, které tedy je otevřené, ale je stále přistávané, jsou nové expozice, které je opravdu nádherné, je tam více než 100 kočárů různých a je to opravdu, doporučuji návštěvu, kdo zabloudí do Olomouckého kraje, návštěvu určitě i to muzea kočáru, pokud bude v Čechách pod Kosířem. Máme i nádherný hrad zámek Kumlov, který je potřeba také jeho rekonstrukce, kde se stejně jako ve Štenberku pořádají té různé kostýmované přehlídky a podobně. A i celou řadu dalších akcí máme zde i vodní nádrž, ať je to Průmovská přehrada a další. Takže doopravdy Olomoucký kraj má co nabídnout. Máme Jeseníky, které jsou nádherné. A je doopravdy jenom na nás, abychom ten Olomoucký kraj nějakým způsobem zpropagovali a přiblížili ten turistům. Na druhou stranu, nechtěl bych, aby se Jeseníky a Olomoucký kraj dostali na úroveň například Krkonoš nebo Šumavy, kde ten turistický ruch je až příliš. Proto bychom rádi i při propagaci kraje jako ráje pro turismus chtěli na druhou stranu i trochu ty turisty vychovávat k tomu, aby k tomu té přírodě byli šetrní. Aby byli ohleduplní, protože tu přírodu máme jenom jednu a její obnova je velice obtížná. To je skvělé, protože Svobodný vysílač má celorepublikovou působnost a vlastně vysíláme kdekoliv, kde je možné se připojit k internetu, kde je internetové připojení, to znamená po celé České republice. A právě naše vysílání z různých krajů, kde děláme s vašimi kandidáty do krajských voleb v rámci krajské kandidátky, tak ze všech krajů se snažíme naše vysílání protkávat různými typy, kam lidé mohou se vypravit a kam mohou zavítat na výlety, různé typy a tak dále. Tak je skvělé, že vy předkládáte a uvádíte další typy v Olomouci
Olomouckém kraji, kam se lidé mohou podívat přes léto. Některá rekreační centra měla potíže v souvislosti s koronavirem, například Sport a Relax areál Bozeňov na Zábřežsku, kde jeden člověk byl nakažený koronavirem a 40 dalších muselo tím pádem do karantény. 14-denní výpadek příjmů provozovateli vyšel na zhruba 1 000 000 korun ztráty. Myslíte, že se různá centra zmátoří sama? Kraj plánuje nějakou minimální pomoc, aby se úplně nepoložila, nebo je to dobré ponechat jaksi na nich? Víme dobře, že některé kraje dělají různé podpůrné akce pro turisty. My v rámci Olomouckého kraje v tuhle chvíli máme akci, že vlastně každý návštěvník, který k nám přijede, tak zcela zdarma dostane Olomouckart, což je karta vlastně plná výhod pro návštěvníky Olomouckého kraje a můžou si samozřejmě užívat různé vstupy zdarma do hradů, zámku a dalších destinací. Takže to v tuhle chvíli nabízíme návštěvníkům kraje, tuto Olomouc Open Card, pro ně k dispozici zdarma, aby si mohli v rámci svého pobytu v Olomouckém kraji navštívit právě co nejvíc krás, co nejvíc pozoruhodností, co nejvíc památek Olomouckého kraje. Celkem je od počátku epidemie koronaviru evidovaných 900 nakažených v Olomouckém kraji zhruba. První případ se v Olomoucku vyskytl už 10. března. Vzpomínáme si na Uničov, Litovel, obec Červinka, prostě 21 obcí v Olomouckém regionu, které byly izolované, odstřihnuté od okolního zbytku světa. Aktuálně se znovu zakázaly návštěvy v Zábřežském Alzheimer centru. Nemáte obavy, že může na Olomoucku vypuknout znovu něco podobného, izolované ohnisko nákazy v nějakém perimetru? Ono může vypuknout kdekoliv, to si řekněme na rovinu, nemusí to být jenom Olomoucký kraj, vidíme to teď na Karvinsku, v Frýdecko-Místecku, vidíme to i v jiných oblastech, takže ono doopravdy, já si myslím, že koronavirus, aniž by chtěl být poslem špatných zpráv, ještě neřekl poslední slovo. A takže určité obavy to je samozřejmě mám, co je pozitivní, aspoň v tuhle tu chvíli, že zatím stát už nepřišel s žádnými plošnými uzávírkami, jako se stalo právě zmiňovat Uničově, Litovli a Července v tom okruhu, kde bylo uzavřeno tedy těch 21 obcí. A že tedy zatím to nechává jenom právě ty lokální ohniska nějaká ta opatření, jak vidíme na té Karviné třeba. Ale doopravdy obavy jsou. Obavy si myslím, že nejenom v rámci Olomouckého kraje jsou a ještě určitým způsobem budou, protože jak vidíme ve světě, jak ten koronavirus celá jistě neřekl poslední slovo. Tak my za chvíli řekneme poslední slovo na rozdíl od koronaviru a blížíme se k závěru našeho rozhovoru. Zeptám se vás na jedno, řekněme, už celostátnější téma, protože se blížíme právě k závěru. Tomáš Kalab kandiduje za KSČM v Olomouckém kraji a právě on uvedl, že lze diskutovat o výši trestu pro Miladu Horákovou, která byla v roce 1950 ve vykonstruovaném procesu odsouzená k smrti, ale nelze diskutovat o její vině. Na to váš předseda Vojtěch Filip uvedl, že Tomáše Kalába nestáhnete z kandidátky, což já osobně schvaluji, protože ten narrativ mainstreamových médií, který se z Milady Horákové snaží vykreslit modlu se Svatozáří, svobodnou demokratku, tak je naprosto vzdálený od pravdy. Protože Milada Horáková byla socialistkou, každým coulem, poslankyně za ČSNS, národní socialistka. Hlasovala v jednotné linii s komunisty Klementa Gottwalda, založila svaz přátel SSSR, dokonce se stala předsedkyní tohoto svazu přátelé SSSR. Myslím, že místo předsedkyní, že předsedkyní nebyla, teď si nejsem jistý. Místo předsedkyní, pardon, ano, místo předsedkyní, přesně tak. V roce 1946 dokonce v Moskvě v hotelu National utajeně jednala s členy nejvyššího politbyra ústředního výboru komunistické strany Sovětského svazu a chtěla být ministryní zahraničí místo Jana Masaryka. To jsou prostě fakta, která se kolektivně naprosto zamlčují v médiích a snaží se z ní vytvořit ikonu demokracie. Jak se stavíte vy osobně k této kampani, nejenom proti Tomáši Kalábovi, ale i z pozice tedy kolem Milady Horákové? Já už jsem před lety řekl, že v médiích se k tomuto toliko vyjadřovat nebudu k Miladě Horákové, protože je to téma, které je samozřejmě snadno proti osobě zneužitelné. Vidíme to právě nyní na panu Kalábovi, nebo na panu Kalábovi, viděli jsme to dříve na Martě Semelové a řadě dalších. Nevím, kde novináři z novinek to vydedukovali, to, že by měl být pan Kaláb odvolán z kandidátky. Já si myslím, že tady ta věc nepadla ani na sekundu do jakékoliv úvahy. Mě jako lídra kandidátky se na tuto věc nikdo nezeptal.
samozřejmě bych řekl, že pana Kalába bych nestáhl a nestáhnu z kandidátky. Osobně, a může to možná na Novinkách zaznít znova, osobně s tím, jak on to vyjádřil, souhlasím. Právě na základě těch věcí, které vy jste zmínil. No, to znamená, ano, že o vině nelze pochybovat. O tom trestu můžeme diskutovat, protože si doopravdy myslím, že trest smrti pro ženu není adekvátní. A teď možná to řeknu tak, že doopravdy někdo to někde zveřejní. Myslím si, že to z Milady Horákové právě udělal tu mučednici, kterou dnes z ní dělají tuční demokratická média. Přesně tak, to s tím se naprosto ztotožňuji. Tu ikonu bojovnice za svobodu a demokracii z Milady Horákové nevytvářejí pouze média, ale třeba i před několika týdny proběhla speciální videoprojekce na budově děkanátu právnické fakulty Univerzity Palackého v Olomouci a ta videoprojekce připomněla proces s Miladou Horákovou a dalšími 12 osobami. Na jedné z budov fakulty je také vyvěšený plakát s nápisem Zavražděna komunisty spolu s jejím portrétem. Nepřijde vám ale dnešní doba v souvislosti s tím, co se odehrává, co se děje kolem Black Lives Matter, jako aktualizovaná 50. léta, pokud bych to takto metaforicky pojal, kdo jenom cekne proti kultu svatého Černocha, bude pokrokovou inkvizicí linčovaný jako ten největší rasista. Ve Spojených státech je navíc spoustu bělochů, kteří byli zavražděni Černochy, to potvrzuje dokonce statistika FBI o mezirasové násilné kriminalitě. To vydali, dokonce FBI to potvrzuje. Jo. Takže to, co prožíváme nyní, jsou jakási aktualizovaná 50. léta. Nepřijde vám to také tak? Paralel se Spojenými státy a tím hnutím bych toliko neviděl, ale pokud se budeme bavit o dění v České republice, tak samozřejmě dostáváme se čím dál více do nějaké situace nebo do nějakého stavu, kterými těmi 50. lety v úzovkách zavání, protože doopravdy cokoliv je řečeno, co se dnešnímu mainstreamu nelíbí, z vás dělá vyvrhela společnosti a nějakým způsobem zločince. A to si myslím, že je přece špatně, protože si myslím, že o všem se má diskutovat. Žádná pravda není černá ani bílá, pravda je vždycky na straně vítěze, se říká, takže právě teď vítěz dává tu pravdu. Ono to můžeme se podívat, ono už to začalo dříve, v letošním roce to vrcholilo tím, když byla přijata rezoluce Rady Evropy o tom, vlastně, kdo rozpoutal druhou světovou válku, kdy dávají na stejnou úroveň nacistické Německo a Sovětský svaz. Ano, vlastně. Ano. A od toho se odvíjí potom už plno věcí, protože když se vezmete hodnocení druhé světové války, v letošním roce v českých médiích bylo takové, že nás osoudili Američané, o sovětských vojácích nebo o ruských vojácích se nemluví, když se mluví, tak se mluví v imperativech, prostě byli to zločinci, spáchali tyhle zločiny tady a tak dále, když přijeli, nikdo se neohlíží na nějaké další souvislosti. Američané, kteří vybombardovali plzeňskou zbrojovku, kteří shodili bomby na Staroměstské náměstí a zabili lidi, o tom se nemluví v dnešní době. Prostě o tom se nemluví. Zdůrazňuje se druhá pravda. A takže místo toho, aby se mluvilo o těch, kteří osvobodili 3/4 Československa, tak se mluví o těch, kteří osvobodili tu zbylou čtvrtinu, ani ne, jestli buďme upřímní, a kteří za naši svobodu položili minimum životu, i když to nechci srovnávat. Protože to nejde, protože každý lidský život samozřejmě má svou cenu, má stejnou cenu, ať to byl americký voják nebo sovětský voják. Ale prostě je to všechno ukázka prostě té doby, která se vyvíjí a která prostě, kdy nyní se to dostává do roviny, kdy vítězové berou vše a chtějí všechno převálcovat a všechno z minulosti nějakým způsobem zpochybnit a přepsat dějiny. A ono, když se podíváme i na to promítání Milady Horákové na zdi Univerzity Palackého, tak ono se můžeme podívat i, co to je za úroveň, když byla tisková konference KSČM a byla na ten řečínský pultík promítána Milada Horáková. A pan Kalousek se potom přiznal, že ty lidi, kteří to udělali, tak tam propašovali. Jako, co to je za politickou úroveň? Co to je za nějaké lidské chování? Prostě přijde mi to ubohé a nikdo už se nezamýšlí a nikdo už neoslavoval, když to přeženu a zase uvedu ad absurdum. Kdo nepřipomínal 6. července 65. výročí upálení mistra na Husa, můžeme si taky říct, jestliže Milada Horáková byla tedy podle dnešních mocných zavražděna komunisty, tak on byl zavražděn katolíky, křesťanskou církví, ale to už nikdo neřekne.
a lidovce za to nikdo nepeskuje. Přesně tak. Jo. Poslední otázka, jakou plánujete v Olomouci do těch nepopulárních krajských voleb kampaň, kde se s vámi a dalšími kandidáty budou moci lidé setkávat? Budete jako tým společně nebo každý zvlášť? Máte nějaké akce, na kterých se plánujete účastnit? Samozřejmě tu situaci zkomplikoval koronavirus, kdy samozřejmě nebylo možné plánovat úplně přesně jaksi šňůru různých akcí a tak dále, ale máte přece jenom už něco na stole? Na stole máme určitě, už vlastně teď na začátku července jsme začali kampaň, jak jsem říkal, na sociálních sítích, na různých internetových médiích, kde probíhá naše reklama, kde probíhá naše prezentace. Ten červenec, srpen bude na nějaké akce poměrně skoupější, protože vždycky dříve jsme se soustředili na účast nebo na návštěvu těch akcí, která byla pořádána v rámci různých festivalů, událostí obcí, měst, různé hody a tak dále, což právě ta koronavirová krize nějakým způsobem omezila, takže těch akcí bude méně. A takovou tu kolektivní kampaň chceme vlastně nějakým způsobem začít 31. srpna a během 5 týdnů bychom rádi ve 2 etapách navštívili všechny okresy Olomouckého kraje, kde bychom chtěli vždycky pobít týden se tam setkávat s kandidáty, aby se kandidáti setkávali s občany na různých místech. Plánovány jsou akorát 2 centrálnější akce. Ta jedna je plánována na 5. září, pokud se nemýlím, je to sobota, kdy pořádáme vlastně krajský, celokrajský meeting v Přerově na Laguně. Jinak v rámci těch předvolebních akcí budeme pořádat teď 25. srpna splavování řeky Moravy na raftech a na kánojích. Na konci srpna bychom rádi prostě uspořádali výstup na Kosíř, což je takový nejvyšší vrchol na Prostějovsku, velice populární, kde tedy děláme ty výstupy každoročně. Teď bychom to chtěli spojit s tou předvolební kampaní a asi v Prostějově uděláme i určitě také nějaké setkání s voliči na začátku září. Ale žádnou velkou nějakou hromadnou akci nějakým způsobem nebudeme dělat, protože samozřejmě ty podmínky stále nejsou ideální. Tady se budeme soustředit převážně na kontaktní kampaň, na jízdy rádiovozem a na takovéto věci tedy. Nemáte obavy z toho, že budou posilovat čistě lokálně orientované strany, zatímco vliv těch tradičních celostátních stran, jako je třeba KSČM, bude oslabovat? To je skutečně otázka, na kterou nám dají asi odpověď až volby. Je možné, že některé uskupení s výraznými lídry mohou uspět, i když to můžou být strany, které můžou mít honosný název, jako spojenci síly pro Olomoucký kraj, což je krásný název, ale je to spojení 4 stran KDU, ČSL, Topky, Zelených a Hnutí pro Olomouc. To určitě šanci na úspěch má, protože v jeho čele stojí pán Jurečka, předseda KDU, ČSL a současný poslanec. Určitě budou mít naději na úspěch Piráti, kteří ještě v minulých krajských volbách Olomouci neuspěli v Olomouckém kraji. A ostatní skutečně je věcí toho, jak to bude uchopeno, jak ty lidi jako budou mít náladu. Jedná se především podle mě o Trikoloru, která má určitě v Olomouckém kraji nějaké ambice, protože odtaď pochází vlastně jedna z dvou poslanky, nebo ze dvou poslanců v poslanecké sněmovně, paní Majerová. Takže i ty budou mít určitě ambice. Takže říkám, netroufám si tuhletu chvíli žádným způsobem něco říkat, něco slibovat, něco hodnotit. Myslím si, že všechno ukážou doopravdy ty volby, protože ty lidé jsou nevyzpytatelní v tom smyslu, že je otázka, jak těm volbám doopravdy dorazí. Kdo dorazí, jestli přijdou ti starší voliči, kteří jsou často naši voliči, naší strany, ale i voliči ANO, jestli se nebudou doopravdy bát toho koronaviru, jakým způsobem bude ta mobilizační kampaň působit na mladé lidi, protože nedělíme si iluze, mladí lidé zase toliko volit nás nebudou, ty budou volit spíše ty piráty nebo ty síly. Takže doopravdy je zde hodně proměnných a já si netroufám ten výsledek odhadnout. Samozřejmě pokud se týká výsledku KSČM, já bych byl samozřejmě úplně nejspokojenější, kdyby jsme ty volby vyhráli,
Na druhou stranu se snažím být i realista, takže pro mě bude úspěch získání těch mandátů, které máme nyní, to znamená 7 a víc. To bude pro mě, jako pro KSČM, jako pro lídra kandidátky, úspěch, pokud udržíme své síly nebo posílíme. I vzhledem k tomu, jaké preference nám v současné době celostátní ty média přisuzují, respektive ty agentury pro výzkum veřejného mínění. Žádná agentura pro výzkum veřejného mínění nemůže postihnout ten prvek nevyzpytatelnosti a nevypočítatelnosti voličů, na které jste poukázal. Tak uvidíme. Pro všechny z nás to bude jistě velké překvapení v rámci voleb. Doufejme, že vás lídr olomoucké krajské kandidátky Ludvík Šulda za KSČM přesvědčil, zaujal, že bude KSČM třeba tou vaší volbou, pro kterou se rozhodnete jít k volbám 2. a 3. října tohoto roku a volební programy a listy nevyhodíte do koše nebo do tříděného odpadu, třeba ostatně třeba v Prostějově. Zřizují pro ten účel moderní polopodzemní kontejnery na plast, papír, sklo a bioodpad na celkem 9 stanovištích Prostějova. Tak snad ty kontejnery na tříděný odpad nebudou příliš zahlcené volebními programy různých stran a hnutí u tradičně nepopulárních krajských voleb tento rok. Takže to by bylo všechno. Já vám moc děkuju, pane Šuldo. To byl ještě jednou lídr olomouckého kraje, krajské kandidát KSČM Ludvík Šulda, který nás obeznámil s programem KSČM v Olomouckém kraji. Pane Šuldo, děkuju a nezbývá nám nic jiného, než vám držet palce. Já také děkuji za pozvání, rád jsem s vámi pohovořil a samozřejmě přeji všem posluchačům krásný večer a těm z Olomouckého kraje určitě, aby zvážili to 2. 3. října to, komu dají svůj hlas, protože si myslím, že hlas pro KSČM určitě není hlasem, který propadne, je to hlas, který povede k zaměstnanosti a prosperitě v Olomouckého kraje. Tento i ostatní pořady si, milí posluchači, stáhněte buď na našem mateřském webu, anebo na YouTubeovém kanále, kde si nás můžete poslechnout youtube.com/c/radio-sv-studio. Tapin Radio, tady prosíme, klikněte na pravé horní tlačítko na obrazovce s nápisem odebírat, abyste odebírali tento kanál a tím pádem i automaticky nezmeškali žádné z pořadů, které pro vás budeme vysílat nejenom v rámci nadcházejících voleb do krajů a do třetiny senátu 2. 3. října tohoto roku. To by bylo všechno, od mikrofonu vás zdraví Vítek a já vám přeju příjemný a ničím nerušený večer a příště se s vámi opět těším na slyšenou. Prosíme, pomožte nám s propagací kanálu Studia Tapin Radio Svobodného vysílače CS. Pokud se vám tento nebo jiné pořady na tomto kanále líbí, klikněte na vaší obrazovce na tlačítko s nápisem sdílet a vyberte sociální síť, na kterou pořad nasdílíte. Jde o pouhých pár desítek sekund vašeho času. Děkujeme.